Za rybáři jsme se tentokrát s kamerou vydali až na Velkou Rašelinu. Rybník, který je schovaný nedaleko Dubice a k rybolovu přímo vybízí. Zrak malých rybářů se upínal na hladinu rybníka a každý čekal na svůj záběr. Tentokrát jsme s kamerou zavítali na Velkou Rašelinu, kde se pořádají rybářské závody. Rybářské závody, které jsou určeny pro koho? Pro děti. Dětské rybářské závody. Mm -hmm. Kolik účastníků a odkud se vám dneska na závody sjelo? Máme 30 účastníků na rybářské závody, pak tady budou probíhat nerybářské v rámci dětský dne. A závodníky máme z různých míst. Liberec, Prachatice, Stráž pod Ralském, Dubnice, Mimoň. Kdo závody pořádá? Místní organizace Stráž pod Ralském. Proč jste zvolili právě tuto lokalitu Velké Rašeliny? Protože to je náš revír místního významu a Pořádáme to každoročně tady. A chytá se také na jiných rybníkách v okolí? Pořádáme závody o pohár předsedy územního svazu na metodu, který je taky náš. A chytá se na různých lokalitách tady v okolí. Tak zmínili jsme, že teď dopoledne tu jsou děti. Já jsem zjistila, že ještě některé děti právě na tu nerybářskou část dorazí. Co všechno se tu dá chytit? Tady u nás převážně je to plotice, perlín, cejn velký, cejnek malý, mm. kapr, amur, úhor, okoun a další. Na co se chytá? Hlavně se chytají červíci. Mm. Ještě mi prozraďte, jak se ta soutěž boduje. Co úlovek to bod, nebo jak to je? Co centimetr to bod, jinak v závodním rybářství se boduje co gram to bod. Mm. Máme lehce před devátou hodinu, hodinou, už tady nějaké úlovky jsou? Je tady spousta úlovků. Bude problém to spočítat. A máte už teď nějaký typ na vítěze? Ne. Vítězí se až s písknutím, až s, posledním, s poslední minutou vlastně. Mhm. O co děti soutěží? O spoustu cen. Máme, první cena je plavačkový prut, podběrák závodní a další a další. Mhm. Jsou soutěžící všechny ty děti členy rybářského oddílu? Všechny ne, právě tohle vlastně je pojatý jako náborová akce do našeho kroužku a vůbec do rybářského svazu, protože dětí ubývá v těchto kroužcích a hlavně je to dělané pro tyto děti. Pojďme se podívat na váš rybářský kroužek, který, jak jsme říkali, působí ve stráži pod Ralském. Kolik máte v současné době členů? V současné době 17, ono se nám to trošku zmenšilo tím, že se vlastně trošičku specializujeme na to závodní, a jelikož ho dělám sám, tak nemám tolik času věnovat se i těm ostatním, ale mívali jsme kroužek o 30 dětech. Uh -huh. Takže můžeme říct, že ten zájem o rybářství klesá? Určitě, uh -huh. to je celorepubliková celorepublikový problém. Uh -huh. Pojďme se ještě podívat na tu nerybářskou část. Co tady bude na děti čekat? No, bude tady střelba ze vzduchovky, lov rybiček, hod kroužků na cíl, hod tenisákama na cíl, hod šipkama a další a další. Viděla jsem také poznávač kury. Ano, určitě, tak to je nedílnou součástí téhle tý soutěže. My když jsme sem přijeli, tak jsme tady odchytli jednu paní, která nám říkala, že vlastně minulý týden se konaly závody pro dospělé. Pojďme se tedy podívat na dospěláky, jaký zájem mají o závody právě ti velcí rybáři. No, to je trošičku problém, tak jako s těma dětma. Dneska je taková doba, že vlastně těmhle spolkům a tomu trošičku nenahrává. Těch lidí chodí míň a míň, ale zase chodí ty skalní, kteří chodí každý rok. A že já o těch závorech moc nemůžu mluvit, protože minulý týden jsme byli na územní kole Zlatý Udice ve Štětí. Mm -hmm. Prozraďte mi ještě, jakým způsobem se tyhle ty zájmové útvary, teď myslím rybářský kroužek, financují? No, největší vlastně finanční dary nám poskytuje město Stráž pod Ralském, kde to máme z grantu. <kým> máme e, vlastně podporu tady od lidí okolo a snažíme se skánět sponzory. Já musím říct, že je tady velmi příjemná atmosféra a taky skvělé zázemí. Máte pro děti tedy připraveno i občerstvení nebo nějaký dobrý oběd? Určitě občerstvení budou burštíky sudírny. Uhum. A ještě mi prozraďte, co vás v té nejbližší době čeká? V nejbližší době? Tak příští týden jedou už tři děti od nás kroužku na mistrovství republiky v rybolovní technice. Za tři týdny jedeme na národní kolo Zlatý udice. Uhum. a pak už doufám prázdniny. <laughs> Takže výsledky jsou opravdu skvělé, můžete říct, že se vám daří? Určitě, určitě.